Sorry, I ain't got no money. I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. You can call me what you wanna. I ain't giving you a dollar. This time I ain't gonna run away. You might knock me down, you might knock me down, but I will get back up again. You can call it how you wanna. I ain't giving you a dollar. This time I ain't gonna run away. Se procházka, ale je to spíš taková vysokohorská túra, no. No, kdo přežije Dunajec, no, tak jestli to tak dá říct. Dva. Sorry, I ain't got no money, I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. You can call me what you wanna, I ain't giving you a dollar, this time I ain't gonna run away. You might knock me down, you might knock me down, but I will get back up again. Takže dobrý den, vítáme vás na druhém vodáckém kurzu. Druhý den vodáckého kurzu. Jo, druhý den, co děláme prdel. To myslím úplně, ne? Počkej, tak ještě jednou teda. My se zase ozveme. Ne, děkujeme vám za lajky a za dislajky vám taky děkujeme, protože nejlepší reklama je reklama špatná. A no prostě pořádám hejtujete, jste hejtři a je to hrozné prostě, ale těm subscriberům moc děkujeme a vážíme si vaší podpory a my víme, že to je prostě, jak kdyby, že bez vás bychom nic nebyli, no, tak já. Pak vám děkujeme. Good.